Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a vítám vás asi u nejočekávanějšího videa takhle ze začátku roku 2019. Tím videem jsou nejoblíbenější produkty roku 2018 a tentokrát z kategorie dekorativní kosmetika. Jak už jste zvyklí u těchto mých videí, tak já vám tady dnes ukážu opravdu pouze produkty, které jsem v roce 2018 objevila, zakoupila anebo případně dostala na recenzi. Přijde mi to nejsmysluplnější, protože nechci, aby se v těchto videích objevovaly neustále ty stejné produkty dokola. A i přesto, že samozřejmě používám teď stále své oblíbené produkty z roku 2016, 2017, tak v tomhle videu budou opravdu jen ty nejoblíbenější objevené produkty roku 2018. Začneme možná hned úplně tak, jak já si to dávám jako na pleť, takže jako první začneme make-upem, který vás už podle mě hned takhle za začátku překvapí. Vy víte, že mým nejoblíbenějším make-upem je Dior Nude Air, což je make-up prostě za 15 stovek, ale je pro mě osobně na mojí pleti nejhezčí, mě osobně vyhovuje nejvíc. Moje pleť si v roce 2018 naprosto, ale naprosto odvykla od jakýchkoliv hutných make-upů. Nevím proč, prostě na mý pleti přišla tahle změna, přestali mi vyhovovat třeba můj milovaný Urban Decay All Nighter, mě dusí, není mi to příjemný. A tak tyhle hutnější make-upy vystřídaly make-upy lehčí. Mezi ně právě konkrétně Dior Nude Air jednoznačně můžu zařadit a make-up, který je mu neuvěřitelným způsobem podobný. A je to make-up z drogérie, je tenhle Dermacol. Je to Dermacol Noblesse Fusion Make-up, tenhle s kapátkovým aplikátorem, má tedy kapátkový aplikátor úplně stejně jako Dior. Je možná drobátečko hustší než Dior, Dior je podle mě ještě víc tekutější, ale je to make-up, který mý pleti dělá dobře. Já se v něm cítím fajn, je mi neuvěřitelně příjemný, nedusí mojí pleť, krytí má pro mě tak akorát, pokud bych potřebovala větší, navrstvím, ale pro mě osobně není ta potřeba. Dalo by se možná, nebo možná by se dalo myslet, že tím, jak je jakoby tekutější, že to nebude úplně vhodný make-up pro mastnou pleť. Já si myslím, že u tohohle si každý z nás musí prostě najít ty své oblíbence. Že pokud na nějaký make-upu bude napsáno, že je to make-up vhodný pouze pro mastnou pleť, tak může sedět i pleti suchý. Já si myslím, že prostě každý si najde ten svůj kousek a jenom stačí prostě vyzkoušet. U těch drogérkových make-upů je samozřejmě drobátečko problém, že ho úplně jako vyzkoušet nemůžete, nemůžete si říct, nebo nevím, jestli to jde, lze říct si o vzorek, to si myslím, že moc ne, ale tyhle ty make-upy já dostávám pravidelně od Bájinky, kterou tímto zdravím, posílám pusu i mamince a ještě pořád mám nějaký v zásobě a prostě ten make-up naprosto zbožňuju. Tohle je odstín Nude, mám ještě odstín Scent a míchám je mezi sebou právě i s tím Diorem. Pak tady je sekce korektorů. Ano, světe div se, oblíbila jsem si v roce 2018 od korektory, přestože jsem si stále myslela, že už že jako nepotřebuju, tak přece jenom věk 31 let už jako je třeba, teď si řekneme 31 a půl, protože já jsem červnová holka, tak je potřeba už ty kruhy pod očima trošku zakrývat, přece jenom už jsou trošku tmavší, než jsem je měla třeba před rokem, před dvouma. Oblíbila jsem si dva korektory. Opět tady u mě neuvidíte žádnej strašně hutný korektor. Já si na ně úplně nedokážu zvyknout, není mi to úplně nejpříjemnější a proto moje pleť si zvykla a naprosto si zamilovala jakýkoliv korektory, které jsou trošku tekutější. Já tady mám zástupce z trošku dražší kategorie a zástupce slevnější. Z té dražší kategorie tady mám tenhle korektor od značky Milk Makeup. Je to značka, která se teda bohužel nedá sehnat u nás v České republice. Já ho adoptovala přes Celebrity Bazar. A jako druhý, který se podle mě ale v drogerii sehnat dá, je tenhle L'Oreal True Match. Takhle, L'Oreal True Match Accord Perfect Perfect Match. Já tento mám v nějakém odstínu, odstínu nevím, jo, v odstínu 2R/C Vanilla Rose, taky jsem ho právě adoptovala přes Celebrity Bazar.
Oba dva ty korektory jsou takovýhleho úplně běžného standardního aplikátoru. Tenhle je teď trošku tmavší, takže ten zase tak trošku jako před létem asi začnu používat. Tenhle je teď úplně skvělý. Oba dva jsou krásně tekuťonký, zakryjou ty moje vlastně jako drobný kruhy pod očima, zakryjou jemný nedokonalosti. Já vám ukážu, ten Milk Makeup je maličko suší oproti tomu L'Oréal, vidíte, že ten L'Oréal se podstatně víc jako by leskne, ten Milk Makeup vlastně maličko i zmatní. Pro mě tyhle dva korektory jsou úplně skvělý. A momentálně moje kosmetická sbírka obsahuje asi 10-11 korektorů. Takže jde vidět, že opravdu v roce 2018 jsem měla opravdu co se týče korektorů velkou zálibu. Pak tady mám pudr. A já snad doufám, že díky tomuhle pudru já už prostě přestanu hledat nejlepší pudr v high-endu a utrácet za něj 1100-1200 korun. Pro mě nejlepším pudrem za rok 2018 je bez jakýkoliv debaty tenhle Rimmel. Je to Rimmel Instafit Matte. Je to tenhle. V drogérii ho najdete podle reliefu hashtagů, čili mřížky. Teď už to tady neuvidíte, ale možná ještě takhle v okrajích, má nějakých, no, to je to tady úplně, má 8 gramů, je to klasický transparentní pudr, což znamená, že takhle je bíle zabarvený, ale na vašem obličeji naprosto zprůhlední, krásně matuje, já se pak přetřu přes den v práci třeba jenom jednou a prakticky nebo ani nemusím, vysahu jenom kapesničkem nějaký ten přebytečný mas. Je to pudr za stovku, je skvělej a já ho budu kupovat pořád dokola. Žádný z drogerie mi nesedl jako právě tenhle ten od Rimmelu. Pokud se budeme teda bavit o pudru a budeme se bavit o štětcích, který já tady většinou v tomhle jakoby kosmetickém videu nemám, tak tady nemůžu nezmínit štětce od Gabrielle Silvette. Já jsem dostala od Elnina někdy před Vánoci velký PR balíček s kompletně novou kolekcí produktů Gabrielle Silvette a mám tam opravdu své naprostý oblíbence. A to musím říct, že jako takovýhle štětce v drogérii, tohle štětec je to jako teda contour brush, já ho používám jemně na tvářenku, tohle powder brush, takovýhle štětce v drogérii jako klobouk dolů. Je to štětec za nějakých 120-130 korun, seženete je na Elninu, pokud je neseženete v drogérii. A jsou skvělý, ten štětec je prostě úplně boží. Takhle vám ukážu, má normálně takhle Gabriella Silvette, powder brush, má velikou rukojeť. Je to normálně krásný, perfektní, bytelný štětec, žádný šméčko. To úplně stejný je tenhle contouring brush, který samozřejmě se dá asi jako na kontury, ale mně prostě jemnou rukou přijde právě na tu tvářenku úplně skvělej. Vůbec bych se nebála jít do dalšího. Pudrovej teda nepotřebuji, protože mám ještě Hakuro, ale tvářenkových dobrých štětců není nikdy dost a pokud to dokážete sehnat v drogérii, tak si myslím, že není vůbec o čem. Tak a teď tady mám bronzer a je to produkt, u kterého jsem děsně pyšná na to, že už je v něm obrovská díra. Tenhle Butter Bronzer od Physicians Formula, já ho mám v odstínu Deep Bronzer, ano. Mám od prvního Celebrity Bazaru, kde vlastně mi ho dávala Hanička z kanálu Pelikan Beauty, mi ho vlastně koupila v Americe. A od prvního bazaru, který byl teda v únoru, uplynula už nějaká doba. A můj bronzer vypadá zhruba takto. A to už něm opravdu moc nezbývá. Já jsem naprostým milovníkem vůně tohohle bronzeru, který voní jako Malibu. Je to prostě kokosový bronzer. Takhle je teda odstín, který používám já. Mají ještě světlejší a pak podle mě ještě světlejší, jestli se nepletu. Já mám podle mě tu z těch nejtmavších variant. A i takhle v zimě je ten bronzer, který mám mimochodem dneska na sobě, prostě nádherný. Já si nemůžu pomoct, je to nejlepší bronzer, včetně Max Factoru. Ale ten nebyl objevený v roce 2018. Je skvělej a jak ho dopotřebuju, chci další a žádný jiný bronzery. Já do své kosmetické sbírky už nepotřebuju. Tohle je prostě nejlepší bronzer. Je dokonce lepší než od Too Faced. Samozřejmě,
trošku těžší ho sehnat. U nás se tenhle bronzer, když už ho seženete na internetu v nějakých e-shopech, který se zaobírají prodejem zahraniční kosmetiky, tak ho seženete třeba za 500-600 korun, což je strašný. Normálně tenhle bronzer v Americe koupíte podle mě do nějakých 10, 12, 13 dolarů, což je prostě potom jako sakra rozdíl, než když ho koupíte u nás v Čechách za 600. Jasně. Není úplně jednoduchý se k němu dostat, ale když budete v nějakých facebookových skupinkách, kde se přeprodávají věci takhle z Ameriky, tak si myslím, že tenhle svůj vysněný kousek ulovíte. Tvářenka. Tvářenka je velice čerstvou zástupkyní v mé kosmetické sbírce, ale jakož vím, že člověk, od kterého jsem ji dostala, na tohle video určitě bude koukat, tak chci hrozně moc poděkovat Lucince. Lucinka, děvčátko, který znám přes Instagram, prakticky jsme se nikdy v životě neviděli, ale komunikujeme spolu, co se týče nějaký kosmetiky, co se týče našeho koníčku, co se týče vlastně i různých jakoby životních názorů, postojů. Se prostě před Vánocema rozhodla, že pán svým oblíbenkyním na Instagramu rozešle takový jako mystery balíček a já, když jsem ho otevřela, tak jsem asi jako na minutu přestala dejchat, protože ten kosmetický balíček obsahoval dva produkty od značky Yves Saint Laurent. Kdo mě zná, ví, že miluju produkty od Yves Saint Laurent a jsou to přece jenom produkty, které jsou dražší. Rtěnka za 1000, tvářenka za 1000, za 1300, za 1400 korun. A byla tam právě tvářenka, kterou já jednoznačně musím zařadit do nejlepšího produktu, co se týče tvářenek, který já vůbec mám. Kromě Makeup Foreveru, který ale už byl objevený v roce 2017, tak tohle je prostě skvost. Tohle je naprostej skvost, vidíte to? Tohle je tvářenka Yves Saint Laurent v odstínu 9. Já vám ji ukážu na ruce. Je to tvářenka, u který v 90% nebudete potřebovat ani rozjasňovač. Vidíte to? To je prostě ten lesk. Jestli jednu univerzální růžovou tvářenku a chcete investovat, tak pořiďte Yves Saint Laurent. A když říkám investovat, tak je to vlastně tak jakoby... Nevím, protože ona ta investice je vyšší, jednoznačně. Ale já mám svoji první high-endovou tvářenku právě od Yves Saint Laurent. Mám odstín 06 Passione. Tu tvářenku mám minimálně 3 roky. A myslím si, že další 3, 4, 5 let bych ji mohla při každodenním používání normálně jako mít. Jo. No, teď možná kecám. Ale takový 2 roky podle mě, když ji budu každý den používat, ta tvářenka ještě vydrží. Ono vám u těchto high-endových tvářenek prostě stačí jemně. Není to přepigmentovaný, což si myslím, že je u tvářenek velkou nevýhodou, a naopak upřednostňuji tvářenky, které jsou pigmentované tak akorát. A stačí vám opravdu na ty líčka jenom trochu. Já dneska zrovna tuhle tvářenku na sobě mám. A vidíte, že se... Tady nahoře mám teda rozjasňovač, který vám za chvíli taky ukážu. Ale ta tvářenka je prostě na tom obličeji překrásná. Překrásná. A je to nádherná univerzální růžovka úplně pro každýho. Tudíž já prostě chci tady Lucinko hrozně moc poděkovat. Udělala si mi ohromnou radost a vlastně jsi mi vyrazila dech. Tohle jsou věci, které člověk úplně nečeká, protože si nemyslím, že bych byla něco speciálního, že by se pro mě hodily takovýhle dárky, ale samozřejmě mi to udělalo neuvěřitelnou radost. A kochám se každý den, protože jsem od té doby žádnou jinou tvářenku na svých líčkách neměla. Co se týče rozjasňovače, tak já tady musím říct jednu věc, která je prostě o mě pravdou. Já nejsem člověk, který by používal rozjasňovače, prakticky v 98% na rozjasňovač při svém líčení zapomenu, nebo si na něj nespomenu, nebo ho prostě nechci použít, právě protože mám ráda ty lesklý tvářenky, jako je třeba ta Yves Saint Laurent. No jo, jenže přišla mi do práce Renatka, kterou samozřejmě všichni z vás znáte, Randy Ordinary Life. A ona totiž, my totiž to máme k sobě velice, velice blízko. A Renatka mi přinesla tašku zase vytříděných produktů a vždycky říká, hele, nech si to a kdyby si chtěla, tak to se podaruj nikomu dál. A byly tam úžasný, ale úžasný dva rozjasňovače od Pupy. A já vás upozorňuji, že od té doby, co mi to Renatka přinesla,
Mám rozjasňovač na svém obličeji naprosto každý den, což je teda co říct, a nemůžu se ho nabažit. Podívejte se na tu krásu. To je prostě něco tak nádherného. A je to tenhle rozjasňovač Pupa Glow Obsession, tenhle. Já mám odstín takovej zlatavej a tenhle 002 pořád na webu v Pupy jsou. A podívejte se na to. To je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. V tomhle případě absolutně nechápu, proč by bylo třeba kupovat jakýkoliv rozjasňovač za 1000–1500 korun. Tohle je to nejlepší, co jsem si kdy vůbec na svoji drštičku, co se rozjasňovačů týče, zkusila. A to už jsem měla, opravdu jsem měla i rozjasňovač od Becky, zkoušela jsem jako různý rozjasňovače dražší. Tohle je prostě špička. Teď možná se jako dotknu mého zástupce v kosmetickém šuplíčku, ale tohle je lepší než Mary Lou od The Balm. Jo. Dalšími produkty, který bych tady chtěla zmínit, jsou určitě produkty na obočí. Já prostě bez obočí jako ven nevylejzám. Já vám vylezu ven bez make-upu, bez pudru, ale prostě se naprosto vyžívám v tom, že mám po každý upravený obočí. A ty dva produkty, které já vám tady ukážu, jsou vlastně taky nový. Nemám je ve své kosmetické sbírce tak dlouho. Tady projíždí kolem baráku nějaký kamion nebo co? Nevím. Ale jsou to produkty od Gabriely Selvet. A mám tady tušku od Gabriely a mám tady gel na obočí. Ta tuška vypadá takhle. Je to tahle tuška, která se opět takhle vysunuje a má tenhle zkosený hrotík. Já mám odstín, Brown 20. Vypadá to tak, Brown Definer 20. A má to tu spirálku, kterou já na pročesávání obočí vždycky potřebuju. Má to krásnou barvu, krásně to vydrží, perfektně se s tím pracuje, je skvělá. A pak tady mám vlastně úplně ze stejný taky tý novinkový řady gel na obočí. A je perfektní, bože. Konečně po Trendy Dub další dobrý gel na obočí do drogérie. Jedinou jeho velice asi zásadní nevýhodou je, že on je trošku jako tekutější, což znamená, že se mi vlastně vždycky podaří si trošku jako čárnout někam bokem, jo. Vidíte ten úplně boží kartáček, který to má? Je úplně skvělej. Nevím, jestli těch odstínů mají víc, tohle asi jo, protože tohle je odstín 02 brunet. A ten gel je boží. Krásně zafixuje obočí, tím kartáčkem se perfektně pracuje. Akorát říkám, možná trošku vždycky jako otřít u toho ústí, protože kreslí možná občas trošku víc. No a pak tady máme linky. Linky, nemůžu zvolit jiný linky, než linky od Bourjois. Jsou to linky, které já jsem si kupovala, nebo no vlastně kupovala. Kupovala jsem si je na Celebrity Bazaru v únoru, od té doby je používám a ty linky stále kreslej. I dnes ty svoje velice dramatické linky mám kreslený právě těmahle linkama. A jsou to tyhle Slimliner Ultra Black Eyeliner. Vám to spíš ukážu takhle. Mají tenhle aplikátor, do kterého stále do špičky jde krásně barva, nádherně kreslej, jsou černočerný, jsou úžasný, neobtiskávají se mi, já jsem s těma linkama naprosto spokojená, naprosto. Potom tedy báze pod oční stíny. Mimochodem asi po tomhle videu, nebo tohle video uvidíte asi jako první, pak nikdy budu zveřejňovat video o velkém souboji očních bází. Těšte se na to, protože je to podle mě, kdo čet Facebook nebo Instagram, tak už samozřejmě ví, o čem mluvím. Ale testovala jsem vám drahou bázi od Narsu, která stojí 900 korun. A testovala jsem vám tuhle úplně úchvatnou bázi od Rimmelu, tuhle Magnifies, která je prostě skvělá. Udělala jsem vám mezi těmahle dvouma bázema souboj s různýma očníma stínama. Uvidíte tohle video v průběhu ledna, těšte se na něj. A tohle je nejlepší báze, kterou doma aktuálně mám. Poměr, cena, výkon. Jednoznačně.
Takže děkuji za to, že jsem konečně poslechla Péťu, kamarádku, a koupila jsem si tuhle bázi, vyzkoušela jsem a zjistila jsem, že je opravdu naprosto perfektní. Tak a jdeme na produkty na oči. Naprostou špičkou a vlastně tím úplně, teď to řeknu, s klidným a čistým svědomím. Nejlepší oční stín, který obsahujeme kosmetická sbírka, a to si troufám tvrdit, že mám paletky za docela dost velký peníze. Tak nejlepším očním stínem, který moje kosmetická sbírka má, je stín od Essence. Podle mě tohle proběhlo celým YouTubem, celým Instagramem. Je to asi nejprofláklejší stín, o kterém se v roce 2018 vůbec mluvilo. Miluju ho velký blogerky, který mají taky paletky za tisíce. Za mě osobně Essence Melted Chrome Eyeshadow špička. Špička, špička, špička. A říkám vám to i z toho důvodu, že já jsem při první aplikaci tohohle stínu byla velice, velice skeptická. Já jsem dopředu tušila a vím, že jsem tenhle Instagramový post psala, že tyhle stíny mi nebudou držet. Já mám tenhle odstín 02 Ironic a pak mám odstín ještě 01, který jsem dostala od Simonky. Tohle je teda odstín 02 Ironic. Je to nejkrásnější, prostě je to nejkrásnější stín, který já doma mám, to je, podívejte se na to, pane bože, vidíte to? Tohle do vnitřního koutku, v silné vrstvě, přes celý oční víčko. Co přes celý oční víčko? Já si občas jenom vykonturuji lehce oko a vezmu jemňonkej blending brush a tenhle oční stín jenom lehce jim popráším to víčko a ono to celý den vypadá úplně božsky a nádherně. Ty stíny jsou prostě skvělý. Stín za 80 korun z drogérie je naprosto perfektní. Na mých mastných očních víčkách tenhle stín vydrží opravdu celý den od 4:20, kdy já se nalíčím, do 9 hodin do večera, kdy já přijedu domů v kombinaci s bází od Rimmelu. Bomba, bomba, bomba. Já opravdu říkám tady, teď, že je to nejlepší stín, který já doma mám, napříč všema drahýma paletkama přes Too Faced, Kat Von D, Huda Beauty a bůh ví, co ještě doma mám. Tohle je prostě nejlepší. Jsem hrozně ráda, že spoustě děvčat, který nemají korunky na to, aby si kupovali drahý paletky s kvalitníma stínama, drogérie nabídla něco takového. Tohle je prostě skvělý. A podle mě pro děvčata, který si líčejí oči jen tak, jeden takovýhle stín a jeden dobrý, kvalitní, matný stín na nějaký přechod a opravdu vám to naprosto stačí. Není nutný chodit do Sephory a utrácet tam za paletky tisíce. Pro mě osobně už je to takový hobby, koníček, ráda zkouším nové věci, ale myslím si, že s jedním takovýmhle stínem ve vaší kosmetické sbírce si opravdu vystačíte. A nestojí to moc peněz. Co se týče paletek, já tady mám dvě. Mám tady překvapivě dvě a opět zase cenově rozdílné. Mám tady tuhle Huda Beauty paletku Gemstone Obsessions, kterou jsem já na Instagramu vcelku vyhypovala, protože ona je prostě skvělá. A díky vám si spousta z vás díky mě si spousta z vás koupilo. Je to tahle překrásná paletka. Já vám ukážu třeba jenom ty fialový stíny, jo. To je lahoda, helete. A ten modrej, to možná spoustu z vás, ježišmarja, podívejte se na to. On ten modrej není modrej, on je na oku spíš fialovej. Tuhle paletku vlastně jsem kupovala i mojí ségře. A ta se s ní teď líčí každý den a zkouší jako různý líčení. A taky je z toho jako úplně nadšená, jo. Podívejte se na tu krásnou zelenou. Bohužel se už jako v Sephorách asi nedá získat, ale normálně ji ještě koupíte na zahraničních e-shopech. Takže se podívejte. Za mě je to nejlepší paletka, kterou doma mám. Bez debat. Je skvělá, je úžasná a je opravdu nejlepší. A pak tady mám paletku, která mi taky vytřela zrak. A vytřela mi zrak z toho důvodu, že je to paletka, která stojí asi 250 korun a seženete ji běžně v drogérii.
a je to tahle krásná paletka od Gabrielle Salvet. Já když jsem dělala video někdy začátkem prosince o celkový recenzi právě na produkty od Gabrielle Salvet, na ten PR balíček, co jsem dostala, tak jsem vám o téhle paletce už vyprávila. Říkala jsem vám jednu a jednu velice zásadní věc, která je pro mě u téhle paletky důležitá, je to, že u sestavy barev téhle paletce někdo hodně přemýšlel. A tudíž mi prostě celkově sestavení těch barev přijde naprosto božská. Máte tady několik odstínů, který jste schopný dát do vnitřního koutku. Máte tady nádherný, podívejte se na ty dokonalý, krásný, nádherný horní stíny, jo, kterýma uděláte dramatičtější líčení, ale máte tady spoustu nádherných matných barev, které jsou světlonký, kterýma buď jenom přetřete oční víčko a uděláte si výraznou barevnou spodní linku, nebo dokážete s tím krásně jakoby rozářit pod obočím, dokážete s tím krásně stínovat, krásně blendit. Je tady úchvatnej, tenhle úchvatnej stín na konturování očního víčka. Jsou tady nějaký jako stíny, se kterými to můžete trošku jako víc rozjet, jako je třeba tenhle nádherný meruňkovej. Třeba jestli bude na tohle video koukat Káťa Středová, tak ta se vždycky honila za nějakýma hezkýma meruňkovejma stínama. Tohle je paletka, kterou koupíte v drogérii, teda v novinkách Gabrielle Salvet. Je to paletka, kterou koupíte kolem 250 korun. Za mě osobně je ta paletka skvělá, shodla jsem se na tom s několika svýma YouTubeovými kolegyněma i s kamarádkama, že ta paletka je prostě výborná a podle mě je to krásná zlatá střední cesta mezi nějakým monostínem a nějakou high-endovou paletkou. Za mě tahle zůstává v mojí kosmetické sbírce, protože je prostě boží. Tady máme poslední dvě sekce a tou předposlední sekcí jsou sekce řasenky. Mám tady dvě řasenky, které jsem si oblíbila. Opět jsem přes Celebrity Bazaar adoptovala tuhle řasenku od Pupy. Je to Pupa Vamp a je úplně boží. Ona má totiž kartáček trošku jako Better Than Sex, když se podíváte. A dělá úplně neuvěřitelný řasy. Jo, neuvěřitelný. Hrozně mě ta řasenka baví. A pak tady mám řasenku od MAKu. Mám tady řasenku od MAKu, kterou jsem dostala od Katarínky. Je to In Extreme Dimension 3D Black Lash. A ta má plastový kartáček. Takovejhle. Kraťonky štětinky, ale dělá opravdu nádherný řasy. Ale říkám, vždycky jsem to tvrdila, podle mě většina žen, který se trošku zajímají o beauty scénu, tak vám potvrdí, že prostě řasenka je asi nejindividuálnější produkt v líčení, což znamená, že to, co sedlo mně, absolutně nemusí sedět vám, protože každá máme ty řasy úplně jiný struktury, jiný délky, někdo je má jemnější, někdo je má pevnější, hutný. Opravdu u řasenky je tohle hrozně komplikovaný. Takže tohle jsou řasenky, které jsem za rok 2018 si zamilovala nejvíc já. A teď je tady poslední sekce. A sekce, která mě baví asi úplně nejvíc, a to jsou produkty Narty. A já tady mám dva. Jeden je velice čerstvý a ten druhý mám aktuálně na svých rtech. Já už jsem o tom, co na rtech mám, básněla asi jako milionkrát, ale pořád si stojím za tím, že rudé rty k ženě patří. Včera jsem měla to, co mám dneska na obličeji, tak jsem měla včera v práci. A zase opět mě dostávalo to, kolik chlapů, kolik mužů reaguje na červený rty. A je úplně jedno, jestli mi tam včera večer přišel 80-letý dědeček, který řekl, že je to hrozně krásný, protože přesně takhle chodívávaly ženy dřív a že ty červený rty jsou prostě nádherný, jako ze starých černobílých filmů. Jasně, jako červený ty černobílý filmy, jako rozumíme si, že? A nebo mi tam přijde mladý chlap, který mi řekne, že mi to hrozně sluší. A vlastně ten rozdíl mezi těma mýma make-upama, který v práci nosím, je pouze v tom, že někdy mám výrazný oči, někdy mám výrazný rty. Věřím tomu, že spousta žen na výrazný rty není. I některým mužům se výrazný rty nelíbí, ale naopak se jim líbí právě výrazný oči. Ale já mám nejvíc komplimentů vždycky na rudý rty.
a tudíž vám musím představit nejkrásnější červenou rtěnku, kterou vůbec mám, a až dodělám tohle, tak na 1000000% jdu okamžitě do plného balení. Už jsem si ho chtěla kupovat teď před Vánocema, protože jsem tuhle ztratila, tuhle miniaturku, a teď jsem ji zase našla. A hned jak ji dodělám, tak půjdu koupit další. Je to Kat Von D, ten liquid lipstick v odstínu Santa Sangri. Je to božský. Ukážu vám ji teda takhle. Má to klasický takovýhle aplikátor. Nádherně se s tím líčí. A jedním namočením do té rtěnky já si nakreslím a vykreslím úplně celý rty. A je to krásný, krásně drží, není to takový ten celodenní držák, to v žádném případě, postupně se vám začne při nějakém pití horkého nápoje ojídat, ale nerozpíjí se mi, zaschne na těch vašich rtech prakticky do 5-10 vteřin, ale hlavně ji na těch rtech vůbec necítíte, a to je to, co mě u téhle rtěnky hrozně baví. No a dalším produktem, který je velice čerstvý, jsou produkty od Huda Beauty a jsou to jejich lipstrouby. Já jsem o nich už slyšela, myslím, že konkrétně o lipstroubech mluvila hodně Lucka z kanálu Get The Look, a já mám tři tyhle ty sadičky. Je to velice vtipný možná v tom, že já jsem hrozně odsuzovala tohle balení dárkového kitu. Počkáme, než ten kamion zase přejede. A teď mám ty kity tři, protože si nemůžu pomoct. A mám lipstroup v odstínu Shameless. Je to tahle nádhera, která prostě na těch rtech vypadá pak takhle. Nenechte se zmást. Opravdu to na těch rtech je nádherný. A tohle je moje poslední sadička, kterou teda mám, která vypadá vevnitř takhle. Máte tady matnou rtěnku, máte tady ten lipstroup právě. A tohle je dokonalý odstín Snowby. Už to je nádherný. A to dáte jako topr na jakoukoliv rtěnku. A z toho se regulérně jako připočůráte. No. A tohle by bylo vlastně z dnešního videa úplně všechno. Já vám děkuju za to, že tady pořád se mnou jste. Doufám, že se vám tohle video líbilo, já jsem se na něj hrozně těšila, věřím, že i vy. A budu se moc těšit na vaše komentáře, ve kterých mi řeknete vaše nejoblíbenější produkty roku 2018. A těšte se na druhý díl, který se bude týkat péče. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj!